Věnuju se televizi nějak, jak si myslíte, ale děkuju moc. Tak, hoši, dáme si to. Tohle teď valí v rádiu furt. Na Evropě 2 hraje. A každopádně ještě jsem zapomněl říct, že z toho psáru nemám ani korunu, jestli čeká, že mě to živí, takže ne. Tohle hraje v rádiu teďka furt a opět mě to sere, takže si to jdu zaspívat. Ale po svým. Fetty style, hoši. Pojďte všichni se mnou. Tak pojď. Hraje to v rádiu, každý den znám to na spaměť. Na spaměť. Jo. Tohle je pro všechny lidi, kteří mě podporovali. Pro moji mámu. Pro moje fanoušky z Fetty Family. Miluju vás všechny, protože díky vám jsem tam, kde jsem. A všichni víte, že kdybych rapoval, tak jsem ten nejúžasnější rapper v České republice. Jednou mi řekli, že jsem tlustej jak šulin. A já to vím, a já to vím, a já to vím, že jsem tlustej jako čurák. Jsem tlustej jako čurák. Byl to velký svět a já měl malý péro. Učitelka mi říkala, že nic nedokážu, ty péro. Měl jsem pupek až na zem a holky mě nechtěly. Jsem jen šulin, co má rád ty věci nesmělý. Miluju kukuřicu, mám to v piči. Každý večer dělám kliky, kecám, mám to v prdeli. Nedělám ani dřepy, ani v neděli. Vím, že jsem nasranej na svět, vím, že jsem nasranej, protože nechodím pozdě, jsem tlusťoch. A jsem nouzák, mám v prdeli prouták. Bolí mě šulin a já to vím. Bolí mě šulin, ale nezastavím. Ten svůj sen, ten kam má jít. Šulini nechápou, protože ví, že mám v prdeli zaseklej hever. Jsem totiž Eminem, debile. Miluju karamel, dej mi ho celý barel. Totiž Sára mi říkala, že má ráda mýho malýho kára. Hnedka od rána mi ho opracovává, ale není to kráva. Je to silný jak piča. Nemůžu to dospívat, hoši. Tak to jsem piči. Tak ticho. Ticho, hoši, tohle musím. Sorry, tohle musím. Hej, tohle fakt musím. Tohle musím, hoši, tohle musím. Fakt musím. Ticho. Kurva, rozsypal se mě klobouk. Dobrý, je dobrý, hoši. Je dobrý. Hele, nic. Poslední před Counter-Strikem. Tohle bude jako hodně nebezpečný. Tohle bude nebezpečný. Děkuju všem za donaty, hned je přečtu. Duck goes woof, cat goes meow, bird goes tweet and mouse goes squeak, cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot, duck say baa, and fish go baa, and the seal goes ow, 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 but chele, boy, boy. What does the fuck say? What the fuck say?
Nám na to koule. Nám na to koule. Ochu. Ukáž něco českýho si dáme. Tohle, to bude pecka. Tak pojď. A můj kůň, já jsme v piči znavení. Těch tisíc mil skurvenej, už tu dva dny, jak čůrák, tak to je pěkný zevl jako hochu. Pičo, ale vím, jak to chodí, nebo třeba tady nějaký trapárny. Pojď! Jo! Jo! Okay. Jo! To je pro každý hovna! Terry Blitzen, ty kurvo, přestaň mi prcat Johnnyho mačetu, ten je totiž můj, ty štětko. Každá, která mi prcáte Johnnyho mačetu, jste děvka. Slyšíš, ten je můj, ty laciná kurvo. Začínám se cítit jako čurák, nevím co o tom říct, jsem burák, jsem buran, jsem z vesnice a sekám uran, mám v prdeli kousky uranu jak turna. Hele, počkej, já jsem ready na refren. Chápeš? Knocek. Ale počkej, já potřebuji ten refren. Kde je to supersonic flow? Potřebuji supersonic flow. Kde je supersonic flow? To je někde. Kde je supersonic flow? Potřebuju ten refren na důclej. Ne. Hoši, potřebuju rap, gát, karaoke. Už jsem tady zas, dé, jak je zmrdi, dé jinak. Fety mis o tom radvali, dé relativně xd. Hej, hoši, 4.20 to je, 4.20, ukáž. Ale to není 4.20. Tady. Eminem se může jít vysrat. Chápeš to? Nemám potřebu, vole, to tady řešit, jako. Já jsem jako totální pán, vole. Jako, tady není co řešit, vole. Já bych se ještě něco, je to fakt silný, je to jako tak jako důležitý pro můj život. Holky z naší školky, no tak to si dám, kámo, ticho. To snad neexistuje. To snad neexistuje, brácho, ticho, to chci. Tak, ty víčo. Jo, kurva, to je retro, jak pojď na mě z boku a vyhul mě ho. Tohle je pro všechny ty pro gamery, jako je Perdin, Bazaríny a tady ti. Holky z naší školky bolej kundy, protože v nich mají zase klíroury, mají v nich zase klíroury. Herdy nemám rád, btv, nemám rád Bazaríny, jo. Tak jdem. Majdalenka s píči štětka a taky Věrka a pizda šukala s tou kundou a dobrý a čiára pančí má to v píči, to všechno byly holky z naší školky píči. Yeah, polej mě kůle a kde mají hračky svý, ty naše holky špinavý. Pá, řekli jsme pám před školkou, bylo nám právě 6 a začala, a ty lízali sekundu a teď dobrý,
Daniela, Michaela s Romanetou, prcali s Vendou s Dendou, s kurvou jednou jebnutou. A hlavně prima Radka, ta štětka ví, jak to chodí, protože si do kundy chřve to, co vole, aj nechodí. Kde pak ty fajn štětky jsou? Tedy blicen je protahaná, tak kam ho mám kurva strkat? Stejně nemám penis, takže říkám, že to piči. Tohle je úplně kurva k piči. Bez vašárka to je šukna zajebaná, když mě kouří šulin, je pak pěkně špinavá. Na ksichtu jak Spiderman, kdyby jí tam hodil stýt, tohle je pěkně v piči, už nevím, tohle je hit. Máme malýho čuráka, tak si dáme panáka a zapomenem na to, že jsme v píči. Au, už nikdy nechci anál, fakt to bolí. Já už se to seru. Už ne, hoši, tohle už je dost dochu. Tohle už je dost píči. Tohle už je hotovo, jako, to je hotovo, to je konec, hoši. To už není prdel ani, to už je chůr. To už tady ani nikdo nesleduje, všichni odešli do píči. Zase jsem zhejtoval lidi, já hejtovat lidi nechci, já je všechny miluju Terry, miluju všechny tady ty holky, co točej pro Niveu a tak. Dobrý, jdem. Dobrý, čeká na CSGO, jsem rozespívaný, moje